Takže čus lidi, vítám vás u nového videa a dneska se pobavíme o Zaklínačovi 4. Ano, já vím, je to trošičku pozdě, ale tak co už. Takže se pohodlně usaďte, tohle video obsahuje spoilery a my začínáme. Píše se rok 2024 a na novém Game Awards nám polské studio CD Projekt Red po dlouhých 10 letech čekání ukazuje první ukázku Zaklínače 4. You can't. 'Tis tradition. Chosen she is by the gods. No! You chose her. A komunita se rozdělí na dvě půlky. První z nich to absolutně miluje a nemůžou se dočkat, až budou prozkoumávat nový svět za Ciri. A ta druhá půlka, no ta to absolutně nenávidí. Vadí jim, že hlavní postavou není jejich milovaný Geralt a ještě k tomu jim vadí novej Ciriův vzhled. CD Projekt se však nevzdává. Po skoro roce ticha nám vydávají nový trailer a tentokrát gameplay trailer, který nám všem vytrhne dech. Nejen, že to graficky vypadá excelentně, ale také se CD Projekt Red rozhodnulo Ciri předělat obličej. A musím uznat, že to je asi dobře, protože teďka vypadá fakt o mnohem líp. Ale přátelé, my tady stále nekončíme. Dostáváme pohled přímo na nový kontinent Kovir na nedalekém severu. A taky ještě pár gameplayových ukázek. Ciri nám taky představí svého nového koně Kelpie, která už se již objevila v knižní podobě. Tady nám vývojáři ukážou, co si pro nás připravili a ukázali nám to, že to dokážou posunout ještě na vyšší level. Kůň bude mít mnohem reálnější pohyby svalů, takže to bude vypadat ještě skutečněji než předtím. Dobře, Ciri nasedne na koně a jede do nejbližšího města. Cestou nám ukazují novou krajinu a nové generování světa, které vypadá famózně, kámo. Po příjezdu do města dostáváme další novinky a to jsou mnohem lepší NPCčka, které se budou chovat mnohem skutečněji a budou reagovat na to, co se kolem nich děje. Jako třeba tady, když Ciri omylem nabourá do pána, ten kvůli tomu rozsype bednu z jablky a pak přiběhne tenhle malý kluk a pár jablek si vezme sebou. Hello, motherfucker. No, jako teorie to zní hezky, ale uvidíme, jak to bude fungovat v praxi. A to je tak nějak všechno, co nám ukážou. Datum vydání bohužel neřeknou, ale prej předpokládají rok 2027 až rok 2028, což bude ještě nějaký ten pátek. Ale nedávno potvrdili, že během 6 let chtějí udělat kompletní trilogii, takže udělat další 2 díly Zaklínače, což zní velice zajímavě, ale uvidíme, jak se jim to povede, jo? Tak a ještě tady mám pro vás moje menší teorie, co by se v novém Zaklínači mohlo objevit. Určitě doufám v to, že ta hra bude mnohem víc děsivější, jako třeba v noci, jo? Že tam bude fakt jako o mnohem větší tma a prostě budete muset použít nějaký to světlo, abyste viděli aspoň na cestu. Taky doufám, že upraví combat systém, protože v Zaklínači 3 máte 356 milionů lektvarů, ale nikde je snad nevyužijete, pokud nehrajete na ultra těžkou obtížnost, takže doufám, že to nějak vylepšijou, jo. Ještě doufám v to, že přidají víc možností účesu. Sice je to malý detail, ale myslím si, že určitým lidem by to dost zlepšilo zážitek, jako třeba mě. Také věřím v to, že se v Zaklínačovi 4 objeví Triss, protože na konci 3. dílu říká, že má v plánu se přestěhovat do Koviru, takže doufám, že ji tam nějak dají jako vedlejší postavu třeba. Tak, a tohle je pro tohle video všechno. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, klidně mě můžete podpořit nějakým lajkem, napište mi svůj názor do komentářů a my se uvidíme u něčeho dalšího. Takže zatím čus.